Já dívám na internet a tam prostě je nějaký klučina a on se prostě maluje. Prostě na make-up on se maluje jako holka. Absolutně nevím, jestli je gay, heterosexuál, nevím. A já prostě na to řeknu, tohle není normální. A Laura mi na to okamžitě řekne, ale to je normální. Ale ono to prostě fakt není normální. Oni chtějí, aby to dneska jsme to brali jako normální. A já vždycky říkám, pochopte jednu věc, já byl vychovaný v tom, že tohle normální není. Takže netvrdím, že není, ale vy nechtějte, abych já to přiznal. Nemůžu. Prostě mně to přijde divný. Za mě chlapi byli chlapi. Dneska to chlapi nejsou. Prostě tenhle kluk, když se dostane do nějaký situace, která vyžaduje chlapa, tak se tam rozbrečí a je holčička. A sleduju teď ten Survivor. Člověk se nudí, tak se podívám. Přetáčím ty žblechty tam a koukáme na ty soutěže. Když vidím, jak to vzdávají, jak si furt stěžujou, mě by jela, abych se hambou propad. Aby mě moje rodina a celý národ viděl, jak tam brečím. Co to je za chlapa prostě, jo. Počkej, tam brečí chlapy, já to nesleduju. Jsou a ustupujou, odstoupí ze soutěže. Pane bože, radši bych tam umřel, než bych udělal takovou hambu rodině, že bych odstoupil prostě, jo. Ale no ale to by tě na to někdo mohl říct, že to toxická maskulinita. Jo, to je všechno, my jsme jenom toxický a my všechno křivdíme. Prostě je to samé, jako když se někdo začne bavit, kolik máme pohlaví. Prostě existuje jenom pes a fena, jelen a laň a chlap a ženská. Všechno ostatní je výmysl.